Dobré ráno. Děkuji, že jsi tady dnes se mnou a také, že jsi udělala ze své ranní meditace prioritu. Tato meditace ti pomůže s ujasněním tvé vlastní vize, koncentrací a sebevědomím, které tě bude doprovázet v průběhu celého dne. Usaď se tedy do pohodlné pozice a zavři své oči. Hluboký nádech nosem a výdech ústy. Hluboký nádech nosem a výdech ústy. Pokračuj a začni směřovat svou pozornost na svůj dech. A vnímej svůj dech a tento okamžik. Nádech nosem a výdech ústy. A ještě jednou. Nádech nosem a hluboký výdech ústy. Teď se společně ponoříme do tvého nitra a reality, po které opravdu toužíš. S každým nádechem si představ, jak chceš, aby tvůj ideální život vypadal. A s výdechem nechávej odejít vše, co ti na této cestě již nadále neslouží. Nádech nosem a hluboký výdech ústy. Nádech nosem, přitahuješ do svého života vše, po čem tolik toužíš, přijímáš. A hluboký výdech ústy necháváš žít. Nádech nosem a hluboký výdech ústy. Pokračuj, soustřed se na svůj dech. A živě si představ to, jak vypadá tvá vysněná realita. Nádech a výdech. Jak vypadá tvůj ideální den? Od rána, kdy ti zazvoní budík, až po večerní hodiny, kdy uleháš šťastná do své postele. Jaké konkrétní aktivity ráno děláš? Jakou práci děláš? Jaké lidi máš ve své vysněné realitě kolem sebe? Jakým jsi člověkem? Když se řekne tvé jméno, pro co chceš, aby bylo známé? Vizualizuj si jednotlivé odpovědi a stále se soustřeď na svůj dech. Nádech nosem a výdech ústy. Nádech nosem a ještě jednou výdech ústy. Co je ta věc, které chceš opravdu dosáhnout? Vybav si tuto odpověď a manifestuj do své nynější reality. Představ si živě tuto realitu. Nadechni se a procit ten pocit, že už je tato realita součástí tvého nynějšího bytí. Cítíš, jak veškeré tyto emoce radosti, štěstí a vděčnosti tebou prochází, protože máš vše, na čem jsi tak dlouho pracovala. A ještě jednou se prosím nadechni nosem a procit, jak tato energie prochází celým tvým tělem a výdech, nechej jít vše, co ti stojí ve tvé cestě. Ať už je to strach, nebo nedostatek sebevědomí. Právě tohle vše necháváš jít.
už ti nadále nic nestojí v cestě. Nádech nosem, přijmej to vše, co jsi právě teď vizualizovala. A výdech pusou, nechávej jít vše, co už ti nadále neslouží. Nádech nosem, přijímáš vše, po čem tolik toužíš. A výdech pusou, necháváš jít to, co ti už nadále neslouží. Tato energie je jako bílé světlo, které s nádechem prochází tvým hrdlem, pokračuje přes hrudník, srdce, břicho, nohy a s výdechem se vrací opět k srdci, kde také zůstává. Vizualizuj si celý tento proces. Nádech nosem, cítíš, jak daná energie prochází postupně celým tvým tělem, přes hrdlo, srdce, břicho, nohy a poté zůstává zpátky v srdci. Opakuj a soustřed se jen na tento krásný okamžik. Nádech nosem a výdech ústy. Nádech nosem a výdech ústy. Polož své ruce na srdce a poslouchej, jak tvé srdce bije. A buď vděčná za to, že bije. Nech své oči zavřené, zhluboka dýchej a nechej se tímto tepáním vést. A živě si představ tři momenty, za které jsi ve svém životě opravdu vděčná. Vrať se do daného okamžiku a vybav si každý z těchto momentů zvlášť tak, jako bys ji právě teď zažívala znovu. A nechej tento zážitek, aby ti okouzlil úsměv na tváři, dojetí v srdci nebo slzy štěstí v očích. Každý z těchto zážitků postupně. Začneme prvním. Co je ta věc, za kterou jsi ve svém životě extrémně vděčná? Vnímej tu energii vděčnosti a tohoto krásného momentu. Nádech a výdech. Co je ta první věc, za kterou jsi vděčná? Vybav si. Máš ji právě teď před očima. Druhý okamžik. Co je ta druhá věc, za kterou jsi šťastná a vděčná zároveň, že se stala? Tady ten okamžik je tady teď s tebou. Tato energie je tady s tebou. Co je ta druhá věc, za kterou jsi velmi vděčná? Třetí okamžik. Co je ta třetí věc, která ti vykouzlí vždy úsměv na tváři, když na ní myslíš? Cítíš to? Cítíš tu krásnou energii a pole, které si uvnitř a kolem sebe právě teď vytvořila? Tohle je energie, se kterou chceš začínat každý svůj den. Nejen, že budeš rozdávat mnohem více radosti i ostatním, ale také dokážeš zvládnout i nečekané chvíle s úsměvem na tváři. A co je víc, než být od srdce opravdu šťastný. Polož své ruce zpátky do původní pozice. Soustřeď se na svůj dech a ještě na chvíli zůstaň v tomto krásném bytí. Nádech. Teď je čas se posunout do další části této meditace a přivést svou pozornost na tři konkrétní věci, kterých chceš ve svém životě dosáhnout. Co je ta první věc, které chceš opravdu dosáhnout? Nedívej se teď na způsoby, jak toho dosáhneš, ale čeho chceš opravdu dosáhnout a proč? Vybav si tuhle jednu věc. Co je ta věc?
Proč chceš této věci dosáhnout? Teď, když znáš odpověď, si představ, že jsi právě teď tohoto cíle dosáhla. Nádech. Vnímáš tu energii, která tebou právě teď prochází a vidíš, že jsi dosáhla toho, na čem jsi tak dlouho pracovala. A výdech. Jak se cítíš? Zeptej se sama sebe a odpověz si jedním slovem, jak se opravdu cítíš. Jak moc tě dosažení tohoto cíle ovlivní? Jak moc to ovlivní lidi kolem tebe? Nádech nosem a výdech ústy. Teď je čas přivést svou pozornost k druhému cíli, kterého chceš dosáhnout. Co je ta druhá věc, která tě každý den táhá vstávat brzy z postele a ta, díky které nemůžeš večer naopak usnout? Co je ta druhá věc? Co je ten tvůj druhý cíl, který pro tebe znamená opravdu hodně? Vizuálně si jej představ a měj před očima ten okamžik, že jsi daného cíle právě teď dosáhla. Dýchej a stále vnímej tuto krásnou energii a soustřed se na svůj dech. Nádech nosem a výdech ústy. Teď si představ třetí věc, které chceš dosáhnout. Věc, které jsi právě teď dosáhla. Co je ta třetí věc, na které ti opravdu záleží? Máš všechny schopnosti, které k dosažení tohoto cíle potřebuješ. Nacit se na tuto frekvenci a měj před očima moment, kdy jsi právě dosáhla svého dalšího, třetího cíle. Cítíš, že máš možná slzy v očích, husí kůži nebo úsměv na tváři, protože to, co jsi tolik chtěla, je teď tvojí nynější realitou a ty víš, že můžeš na své cestě dosáhnout opravdu čehokoliv. Je to tady, je to tvojí realitou a ty jsi na sebe moc pyšná, protože jsi dosáhla toho, čeho jsi dosáhnout opravdu chtěla. Zastav se na chvíli. Přilož znovu své ruce na srdce. Soustřed se stále na svůj dech. A zůstaň chvíli v tomto krásném okamžiku. Okamžiku, ve kterém ty víš, že máš vše, co ke svému úspěchu potřebuješ. Nádech nosem. A výdech ústy. Teď je čas přivést tvou pozornost zpátky. Pomalu nechej světlo dne otevřít tvé oči a směřuj svůj pohled dolů. Stále sleduj svůj dech. Otevři své oči a pamatuj, že můžeš mít ve svém životě vše, co opravdu chceš. Jsi dostatečně silná, talentovaná, vědomá a připravená mít vše, co jsi právě teď v této meditaci viděla. Měj sebou tento pocit v průběhu celého dne v paměti. A pokud budeš mít pocit, že ji ztrácíš z dohledu, vrať se zde za mnou zpátky. Budu tady pro tebe a moc ráda tě uvidím i zítra ráno.